Joe Biden je poslední prezident, který byl na dlouhou dobu, tak jak se to vyvíjí teď, který byl proevropský, který uznával tradiční spojence. Snaží se vytvořit takovou náladu, že konečně přichází ta doba, kdy těm liberálním washingtonským elitám, jak je nazývají, tak prostě seberou moc, ztrácí tu moc, vrátí je do rukou lidí. Pokud se mu to povede, to, co se mu povedlo s jeho vesmírnými lety, tak může velmi pomoct tomu osekání, aby bylo efektivní. Ale vláda není podnik. Svoboda nás spojuje už 35 let. Přijďte ji oslavit 17. listopadu na Korzo Národní. Pořádá spolek Díky, že můžem. Sponzor tohoto podcastu. Já jsem Filip Titlbach a tohle je Studio N. Celou epizodu najdete na webu herohero.co/studio-n a dostupná je taky všem předplatitelům a předplatitelkám klubu Deníku N. A do Spojených států zdravím naši zahraniční reportérku Janu Ciglerovou, která je právě teď v Miami. Jeni, vítej, ahoj, zdravím tě. Ahoj Filipe a zdravím vás všechny do Česka. Řekni mi, jaká je Amerika po volbách? Tak čtvrtina Ameriky je nadšená, vítězná, kurážná, odhodlaná a trochu nadřazená a nafoukaná na vítězství. Veze se po té vítězné vlně a dává to někdy a někteří z nich těm ostatním takzvaně sežrat. A ta druhá je depresivní, smutná, beznadějná, apatická, zmatená. Ti, kteří dali do rukou Donaldu Trumpovi ten mandát, co od něj očekávají? Když jdu volit Donalda Trumpa, tak jakou chce Ameriku? V první řadě chceš Ameriku, kdy už nemáš hluboko do kapsy, kdy věci zase stojí tak, jak stály před covidem. A chceš taky Ameriku, kde nebudou cizinci, kteří tvojí zemi chtějí ubližovat. A doufáš, že to Donald Trump zařídí, že zatočí s těmi zloduchy, kteří chtějí tvé zemi ublížit, a že protože ho považuješ za úspěšného podnikatele a obchodníka, takže zařídí, aby si měl v té kapse víc peněz, respektive aby si mohl víc dovolit za to, co máš. Ty jsi popisovala ty dvě skupiny Američanů a Američanek podle toho, koho volili a jak se vlastně teďka cítí. Ta jedna skupina, která volila vítězného Donalda Trumpa, tak říkáš, vezou se na vlně vítězství, jsou nadšení, jsou taky někdy trochu nafoukaní a dávají to sežrat teda těm, kteří prohráli. Na druhé straně máme teda lidi, kteří vkládali svoje naděje do Kamaly Harris. A já mám z toho pocit, že vlastně kromě toho zklamání z té prohry, které je naprosto logické, přirozené, racionální, tak tam jde cítit. Ty jsi to možná taky dobře nazvala, jako depresi, nějaký hluboký smutek. Proč jsou v tom takhle silné emoce? Takhle silné emoce na té straně té Kamaly Harris, myslíš? Hmm. Protože jedna z těch věcí, vlastně to, co jsem ti řekla před chvílí, bylo to, co mi říkali republikánští voliči, když jsem stála před volebními místnostmi, když jsem s nimi dělala rozhovory a ptala jsem se jich, proč volí Donalda Trumpa, co jsou ta jejich hlavní témata. Tak zároveň jsem samozřejmě stála před tou volební místností a ptala se těch demokratů, proč volí Kamalu Harris. A jedno z hlavních věcí, které mi říkali, tak byl stav demokracie a druhý bylo stav reprodukčních práv. A oni prostě mají pocit, že to v obou těchto kategoriích teď půjde strašně dolů s Amerikou. A že stav demokracie je velmi ohrožený. Někteří říkají, že toto můžou být poslední volby, které se vlastně odehrály tak, jak je známe, protože republikáni si už nebudou chtít nechat ujít vítězství a nedej bože se muset spoléhat na nějaké voliče. Usuzují tak z takových autoritářských projevů Donalda Trumpa, jednak to, co říká, jednak to, jakými lidmi se obklopuje, jednak to, jaké lidi uznává a naopak lidi, které neuznává tradiční spojence americké. A zároveň už vidíme, co dva roky po rozhodnutí soudu nejvyššího, kterým zrušil ten verdikt Roe v. Wade, co vlastně ty dva roky přinesly v otázce těch reprodukčních práv, a vidíme, že se velmi zpřísnily. Víme, že v
zhruba polovině zemí jsou ta práva velmi omezená nebo úplně odebrána a ženy očekávají, že se to bude ještě zhoršovat a zároveň třeba v podobě nějakého federálního zákazu interrupcí a zároveň, že se tyto zákazy a tato omezení budou rozšiřovat i na menšinové skupiny, a to ať menšiny sexuální, nebo menšiny etnické, nebo národností, či rasové. Mimochodem, když mluvíš o Roe v. Wade, tak Billie Eilish má sloku v jedné svojí písničce. Billie Eilish, mimochodem, podporovatelka Kamaly Harris, řekla to nahlas na jednom svých koncertů. A když zvítězil Donald Trump ve volbách, tak v té sloce přestala zpívat. Tam, kde se říká "They are overturning Roe v. Wade", tak zavládlo ticho. A na jejím výrazu byl vidět ohromný smutek, ohromné zklamání a možná deprese, kterou si naznačovala u těch podporovatelů, voličů, voliček Kamaly Harris. Pojďme si pustit kousíček toho videa ze sociálních sítí. To, co naznačuje Billie Eilish a to, co vlastně popisuješ ty v tom zklamání všech voličů a hlavně voliček Kamaly Harris, že tady prostě můžou být opět krácena práva žen, jsou to přehnané obavy, anebo jsou to obavy, které jsou opravdu na místě, protože Donald Trump pojede podle toho projektu 2025, který my jsme tady ve studiu N hodně rozebírali s Matějem Schneiderem, který je až, řekněme, jako ultrakonzervativní křesťanský, jsou tam přesně vypsané ty body, jak se má ta společnost sešněrovat a jak se mají takzvaně vyhnat liberálové z institucí, ty washingtonské elity. Je tohle obava na místě? Je to naprosto obava na místě, hlavně protože už tu zkušenost máme, už víme, co stihli za ty dva roky. Víme, že k těhotenství, které nechtěli, neplánovali, bylo k dokončení těhotenství bylo donuceno 60 tisíc žen, které byly znásilněny za ty dva roky. 60 tisíc žen. Muž si neumí představit ani jeden případ, kdyby ženy mu nařídily, že musí zůstat těhotný po té, co byl znásilněný. Prostě to je strašné znásilnění ženy a její vůbec možnosti si o sobě rozhodovat. Samozřejmě, že ženy měly velká očekávání od možné nové ženské lídrině, vůbec první americké prezidentky, pokud by to vyšlo. Protože ženy mají i z těchto důvodů, které jsme si teď řekli, a z mnoha dalších, o kterých jsme se bavili dřív, anebo se teprve bavit budeme, mají prostě jiné životní zkušenosti. A díky těm jiným životním zkušenostem toho podřízeného druhu, který není dlouhodobě celověkově u moci a nerozhoduje, nepodílí se na té moci, tak mají jinou zkušenost. A z této zkušenosti dělají jiná rozhodnutí. A polovina lidstva neustále přihlíží tomu, jak rozhodnutí o tom, jak funguje celé lidstvo, dělají zejména lidé, kteří mají pouze částečnou zkušenost a méně zkušenost, která se týká života, protože se nepodílejí tolik na péči o rodinu a o chod domácnosti a chod rodina tak a jsou spíše ve vedení institucí a podobně. Takže samozřejmě, že když tato očekávání se rozplynula o té volební noci a poměrně jednoznačně na přepočet volitelů, na ten absolutní počet voličů, to bylo nakonec asi kolem 3 milionů lidí, byl mezi nimi rozdíl, to zase není takový velký landslide, jak si Donald Trump sliboval, ale tak ta naděje, že to bude jinak skončilo a navíc ještě ta odhodlanost toho Trumpova týmu a jeho
nejbližších spolupracovníků, kteří jsou o polovi, J.D. Vance je téměř polovina, vlastně polovina toho, co je Donaldu Trumpovi, přesná, je 39 let, tak se ani nezdá, že by to třeba za 4 roky mohlo být jinak. Naopak, to jsou lidé, kteří tu moc chytili do rukou a velmi pravděpodobně si ji jen tak nenechají vzít nějakými voliči. No tak oni si ji nechtěli vzít ani při těch minulých volbách. Možná připomeňme, že Donald Trump, když prohrál, tak jsme byli svědky docela silné agrese, kterou Trump živil výroky typu, že mu volby ukradly, že jsou ty volby sfalšované, že výsledek neplatí. Celé to vedlo k bezprecedentně násilnému útoku na Kapitol, při kterém zemřeli lidé, což Donald Trump teď zpětně označoval za den lásky. A taky je to něco, co... A tyto lidi označuje za patrioty a velmi pravděpodobně mnoha z nich udělí milost za to, že šli jej tehdy bránit a to, že vyhrál volby, tvrdí dodnes, přestože to je velmi prokázané, opakovaně prokázané, že to tak není a on to tvrdí dodnes. Tam nemáme vůbec naději na to, že by vlastně byl nějak schopen formulovat realitu tak, jak je. On si ji vždy bude snažit přebarovat tak, aby z ní vylezl co nejlépe. A to není demokratický proces, tam není naděje, že by věci mohly dopadnout tak, jak budou chtít lidé, tam to spíš vypadá, že věci dopadnou tak, jak bude chtít Donald Trump nebo J.D. Vance nebo Donaldův Trumpův syn, který se má stát viceprezidentem J.D. Vance za 4 roky. Ano, podle stávající dohody. Demokratický proces je nenásilné předání moci podle výsledků voleb, což jsme u Donalda Trumpa neviděli. On nezavolal Joe Bidenovi a nepogratuloval, neuznal tu porážku a vzepřel se výsledkům voleb. To tak prostě bylo. To jsou fakta. A ve středu, kdy tento podcast natáčíme, Joe Biden udělá přesně to, co Donald Trump nikdy neudělal. Pozve ho do Bílého domu, kam Donald Trump rád přijde, aby mu předal ten Bílý dům řádně. Přestože si nemyslí, že Donald Trump měl vyhrát, přestože si nemyslí, že to je správně, přestože i Joe Biden by moc rád byl znovu prezidentem Spojených států a jen velmi těžko odstupoval a rozhodl se kandidovat i po druhé, i když to prostě nesvíme zpětně, že to byla velká chyba. Ale ctí svoji zemi, ctí instituce, ctí řád, ctí historii a tradice a proto Donaldu Trumpovi nabízí všechno, co on mu nikdy nedal. On bude na jeho inauguraci, taky asi tam nebude nejšťastnější člověk na světě. So what? Prostě takhle se to má. Donald Trumpe, doufám, že se to učíš teď, ale on to stejně se vůči němu zachoval i Barack Obama a to pro Trumpa rovněž nic neznamenalo, že by to teda přenesl dál. Takže dobrý den. No, dobrý den. No, ale když se podíváme na to, jak se s tím výsledkem teďka zžívají odpůrci Trumpa, tak vidíš tam u nich nějaký pocit jako sfalšování voleb, nepřijetí toho výsledku, nějakou agresi vůči těm lidem, kteří volili Donalda Trumpa a teď říkají, hele, tohle chtěla Amerika. Tak, to, co pozoruju už teď, je určité takové zadosti učinění nebo... Při těch prvních krocích Donalda Trumpa už slyším, že demokraté někteří říkají, vidíte, my jsme vám to říkali. Alexandria Ocasio-Cortez už udělala takový reel, ve kterém říkala, vy voliči Trumpa si neumíte představit, co to bude znamenat. Vy jste ho volili a mluví ke svým lidem Latinos, ale on jedna z 15 rodin je mixnutá tak, že v ní je minimálně jeden člověk bez platných dokumentů a uvidíte, oni chtějí deportovat celé ty rodiny. Takže vy si neumíte představit, co bude a až to bude, tak mi tady neplačte na rameni. Něco v tom duchu. Ale platí, že je takový americký pravidlo. When Democrats lose, they get sad. When Republicans lose, they get mad. Když prohrají demokraté, tak jsou smutní a když prohrají republikáni, tak jsou naštvaní. A vlastně to je hrozně vidět. Já jsem, kolik republikánských příznivců mi psalo nebo říkal, počkejte, co bude po volbách, ti demokraté budou protestovat, to bude jak Black Lives Matter prostě po smrti George Floyda, uvidíte, že to tady roztřískají. A já jsem si jenom říkala, kde bere tu jistotu, protože historickou zkušenost máme pouze s příznivci Donalda Trumpa. A přesně tak to bylo. Republikáni jsou na koni a demokraté jsou smutní, zalezli si domů, vypnuli si zprávy, odhlašují Twitter účet, vypínají aplikace a notifikace a začínají pěstovat kytičky a kreslit si obrázky a dočítat knihy, které nestihly a jsou tak jakoby zvnitřnění, smutní a trpí.
ale potichu a sami si někde v ústraní. Žádné, možná se zorganizuje nějaký ženský pochod na Washington, jako to bylo při prvním zvolení Donalda Trumpa, přijdou tam miliony žen, které budou mít růžové mašle a budou říkat, my tě nenecháme Donalda, a to tak asi skončí tím vším. Ty jsi říkala, že pro Donalda Trumpa to nebyl vlastně takový landslide, jaký on očekával, zároveň ale to nebyl tak těsný výsledek zase, jaké ukazovaly průzkumy, které naopak lehce favorizovaly Kamalu Harris. Proč ty volby opět dopadly jinak, než jak ukazovaly průzkumy? Tak oni ty průzkumníci vlastně čím lepší, tím víc říkali, nemáme ponětí, jak to dopadne. Může to být dramatické vítězství pro Kamalu Harris, těsné vítězství. Vítězství pro Kamalu Harris, těsné vítězství pro Donalda Trumpa, dramatické vítězství pro Donalda Trumpa. A vlastně to, co se stalo, je, že on vyhrál v těch všech sedmi nerozhodnutých, já říkám swingových státech. Tím pádem mu připadli všichni ti volitelé z těchto států a zdá se na ty volitele 312, to je krásný výsledek, velmi silný výsledek, že vlastně to je ta landslide. Ale pak, když se podíváme na ta konkrétní procenta, tak je to, dejme tomu, 49,6 a 48,5 nebo tak něco. A teď se pořád se dopočítává a ten konečný rozdíl těch hlasů je 3 miliony. To znamená, to je těsnější výsledek, než byl v minulých volbách, kde Donald Trump prohrál s Joem Bidenem o tuším 8 milionů, necelých 8 milionů hlasů a v těch předchozích volbách, kde to bylo o 3 miliony hlasů, vyhrála Hillary Clinton. Takže je to vlastně podobný výsledek jako tehdy. Donald Trump ženu poráží o zhruba 3 miliony hlasů. Po druhé. Oni často, mnozí voliči a voličky Donalda Trumpa, říkají, včetně jeho velkého podporovatele Elona Muska, podívejte se, ukazuje se, že průzkumy jsou vylhané, že prostě nefungují, že tradiční média selhala, že vůbec netuší, co Amerika chce a teď se to konečně v těch volbách ukazuje. A když je vlastně budu parafrázovat, tak oni vlastně říkají informaci nebo snaží se vytvořit takovou náladu, že konečně přichází ta doba, kdy těm liberálním washingtonským elitám, jak je nazývají, tak prostě seberou moc, ztrácí tu moc, vrátí je do rukou lidí. Donald Trump vlastně po celou dobu té svojí kampaně sliboval, že pokud vyhraje, tak to spočítá všem svým politickým oponentům, všem svým kritikům, novinářům, novinářkám a tak dál. Vyhrožoval vězení, vyhrožoval deportacemi. Už teď si na sítě postuje videa o tom, jak z amerických institucí a z amerických univerzit vyžene levičáky takzvaně. Tak jaká bude Amerika následující 4 roky? To jsou strašně nepřátelské kroky proti části americké společnosti. Já doufám, že jsou plané řeči, protože obrátit tento hněv dovnitř a perzekovat někoho za to, že má nějaký ještě k tomu velmi relevantní a regulérní hodnotový postoj, je nepřijatelné a je to velmi neamerické. Je to také velmi nesoučasné. A neumíme si představit, že by Joe Biden, vezměme si nejbližšího Trumpova předchůdce, učinil nebo vůbec řekl něco podobného na adresu republikánů. Když se podíváme, jak dopadly ty konkrétní demografické skupiny, kdo volil vlastně koho, tak z toho vyplývá, že vlastně všechny ty demografické skupiny si se přiklonily více na stranu Donalda Trumpa i ti, co tam dříve nebyli. Mladí lidé, Donald Trump má zisky u běložských žen, Donald Trump má zisky samozřejmě u mužů, to byla hlavní jeho cílová skupina a velmi dobře mu to vyšlo, ale také u černošských mužů, u latinos má ohromný procentuální náskok. A je jedna skupina, u které ten náskok nemá. Je jedna skupina, která se ještě víc než kdy dřív přiklonila na stranu demokratů, tedy Kamaly Harris a Tima Walze. A to jsou vysokoškolsky vzdělaní lidé. A Donald Trump a jeho, zejména to jeho okolí, v tomto vidí ten problém. A říkají si, jak to, že čím je člověk vzdělanější, tím méně nás volí. Tím více má zastává liberální hodnoty. Tak to tedy ne. To se nám nelíbí, toto vzdělání. Co to má za vliv? Co tam v těch školách s těmi našimi dětmi dělají? Že my jim tam dáme ty konzervativní křesťani a oni vylezou jako volnomyšlenkářští liberálové. Tak to tedy ne. A jeden z velkých bodů projektu 2025 je
zrušení ministerstva školství a vlastně úplně rozložení tohoto, této instituce, která zajišťuje chod veřejných škol, státních škol, jak my říkáme, to jsou školy, které vlastně, do kterých mohou děti chodit zdarma a nemusí za ně platit rodiče ty tisíce dolarů, co platí v privátních školách, a tím pádem umožní vzdělání i chudým lidem a dětem z chudého prostředí, a to jsou třeba i naše děti. Hmm. Jo? A jako já určitě nejsem považovaná za chudého člověka, nicméně na 1000 až 3 až 5 dolarů měsíčně na jedno dítě z mých tří nemám, takže děti chodí do státní školy. A státní školy mohou být také velmi dobré. Tak to se také nelíbí a to také budou zrušeny, a zároveň ministerstvo školství například se stará o to, aby pomáhal studujícím v tom bakalářském studiu, a zhruba 53% dává nějakou pomoc v tom studiu, aby vlastně si tu vysokou školu mohlo dovolit. Takže ministerstvo školství se i stará o to, aby vlastně ta americká populace se vzdělávala, aby americké děti mohly dosáhnout aspoň na bakalářské vzdělání, když na něj nemají jejich rodiče. Toto bude také zrušeno. Ty jsi říkala, já jsem se zastavil chviličku v hlavě u těch tvých slov, že to tyhle projevy nebo tyhle narrativy, tyhle názory, že jsou velmi nesoučasné a že jsou velmi neamerické. A když budu ďáblův advokát a otočím to, jo, není to tak, že teď tohle začíná být právě současné a právě jako velmi americké? My vidíme vlastně po celém západním světě návrat autoritářů, lidí se silně konzervativními, někdy až krajně konzervativními křesťanskými hodnotami. Elon Musk, ten na síti X, neustále říká, médium jste vy, médium už nejsou novináři, novinářky, médium už nejsou tradiční média, ale vy, kteří na tu mojí síť X píšete ty svoje názory, je tady free speech, svoboda slova, teď už záleží na tom, co vy Američané chcete, co vy Američané říkáte. Mimochodem vedlo to k tomu, že zrovna dneska, když natáčíme, tak britský deník Guardian oznámil, že už přestává postovat na síť X, a oznámil to s vysvětlením, že to dělá, protože tam je příliš rasistických postojů a krajně pravicových a krajně konzervativních názorů, že nechce legitimizovat prostě tenhle prostor. Takže moje otázka zní, když jsi říkala, že to je nesoučasné a neamerické, a já to otočím, není to naopak začátek něčeho právě současného a možná bytostně amerického? Může to být, ale nezahrnuje to teda podstatnou část americké populace, a to je zhruba těch 48,5%, kteří volili jinak než Donalda Trumpa. A víme dobře, že tam nebyli pouze levicově orientovaní lidé, že spousta republikánů a konzervativců, těch tradičních, volila Kamalu Harris ne proto, že by souhlasila s tím, s jejím plánem ekonomickým na to, jaké změny učinit v Americe, ale protože nemohla volit Donalda Trumpa, protože Kamala Harris zajišťovala respekt vůči institucím a demokratickým tradicím této země. Takže ano, může to tak být, ale v tom případě to nebude zahrnovat celou Ameriku. A mě zajímá, až se demokraté a liberálové nebo zastánci demokracie v této zemi, až se oklepou z toho šoku a z toho, z té deziluze a vlastně trochu zmatku, co se teda bude dít a co to má celé znamenat a proč se tak stalo, a proč například běložské ženy se opět přiklonily k Donaldu Trumpu, tak začne nějaké směřování k tomu, aby se nadále podíleli na moci a vlastně vytvářeli buď nějakou sekundární vládu nebo každopádně relevantní oponenturu vůči tomu, co se v této zemi bude dít. A já bych jenom chtěla, protože si to začal Elonem Muskem, jenom připomenout ty začátky, kdy Elon Musk kupoval Twitter, protože tam nebyla free speech, protože tam ten byl podle něj nevyvážený, a on je strašným zastáncem svobody projevu, tvrdil o sobě. Tak vidíme už po té, co 2 roky tu sítě vlastní, jestli se nepletla, nejsou to 3, tak vím, že to koupil na podzim, tak vidíme, jak se on tu free speech, tu svobodu řeči představuje. No samozřejmě vypíchne a pozvedává tam názory, které mu konvenují ve chvíli, kdy kdokoliv kritizuje Donalda Trumpa, co pak to, ale hlavně Elona Muska, tak je odstraněn, je mu znemožněno toto říkat a on je všechno ostatní, ale ne demokrat. A otevřeně se přihlásil k tomu, že fandí jedné straně, to
zpráva třeba z minulého roku a vlastně otevřeně tuto jednu stranu propaguje až do té míry, že uplácel lidi za to, když mu řekli, když se nechali registrovat v Pensylvánii, což byl klíčový, jeden z těch klíčových států, který rovněž teda vyhrál, ale bez jeho vítězství by cesta k vítězství volebnímu byla velmi složitá. Co za to Elon Musk dostane za tu velkou podporu? Už víme, dostal za to post, vládní post, který mu bude vytvořen. Je to vládní post, který se má zabývat šetřením vládních institucí, vlastně omezením byrokracie. Jakkoliv se můžeme hodit jízlivou poznámku, že je vtipné, když na post, který má šetřit, jsou jmenováni dva, Vivek Ramaswamy a Elon Musk, a ještě tento post nově vznikne, tak na jeho obranu je třeba říct, že Elon Musk dokázal, že dokáže být velmi cost effective, dokáže být velmi efektivní, co se týče nákladů. Když srovnáme náklady a efektivitu jeho vesmírných letů s jeho společností SpaceX a když srovnáme to samé u NASA, tak spousta toho je nesrovnatelného, ale každopádně vidíme, že Elon Musk dokáže být velmi, velmi efektivní a velmi, velmi osekává náklady tam, kde nejsou třeba. Takže pokud se mu to povede, to, co se mu povedlo s jeho vesmírnými lety, tak může velmi pomoct tomu osekání, aby bylo efektivní. Ale vláda není podnik. Problém je, že vláda vlastně a vládní instituce a ministerstva, oni vlastně jako nemají být z principu výdělečné firmy, nebo oni tady slouží proto, aby spravovali ty záležitosti těch lidí tak, jak jsou potřeba. A zajišťovali vlastně ten chod té země i v odlehlých menších státech nebo menších městech. A ne vždy si vláda může dovolit být efektivní z hlediska nákladů. Známe ty podnikatele, kteří se stali těmi šéfy a slibovali, jak to všechno strašně ušetří, protože oni ve firmě dokázali ušetřit. Není to to samé vést zemi a vést vládu a vést ministerstva, není to samé jako vést firmy. Ty jsi před volbami, to mě hodně zajímá, ty jsi před volbami mluvila s profesorem politických věd, Alenem Abramovicem, který správně předpovídá americké volby od roku 1988 a 36 let se nespletl. Koho typoval v letošních volbách? Tak to je důležité si přesně říct, protože on se teď spletl, ale to, v čem se nikdy nespletl, nebyl vítěz voleb, ale vítěz většinové volby. Jo? Tam je to v tom rozhovoru přesně rozepsáno. A on jako vítěze většinové volby typoval Kamalu Harris na 75%. S tím, že ten margin mezi nimi, ten rozdíl mezi nimi vždycky typoval s přesností na 2% body. To, co nedokázal ani on odhadnout, a říkal, že na 60% mu připadá, že by mohla to vyhrát Kamala Harris, ale že to je to samé, jako kdyby si hodil mincí, což si tady tak slavně hodil Honza Věrnice u tebe. Pozor, a jeho mince vyhrála. A jeho mince měla pravdu. Já jsem se ho ptal, jestli má někde u sebe, že to je 5 koruna, která podle mě už dneska má hodnotu milionů, jestli správně předpovídá americké volby. On říkal, že ji nechal někde v obchodě, takže už ji v deníku nemáme zase. Poslouchej mě, já jsem když tak taky správně předpověděla výsledek voleb, protože přijela televize Nova, která jejíž reportérka Kateřina Vodrášková měla turné po Spojených státech a přijeli i k nám, přijeli na Floridu a zastavili se u nás v Miami a dělali se mnou rozhovor a ptala se mě Kateřina, koho si myslím, že vyhraje a já jsem typovala Donalda Trumpa a taky jsem se nemýlila, takže prosím vás pěkně, já to tady mám. Takže máme milionovou reportérku, nepotřebujeme 5 kačku Honzu Věrnicera. Jako, že jsem si ne, ale každopádně, takže on se spletl a spletl se i Alan Lichtman a spletla se i samozřejmě ta průzkumnice Ann Seltzer. Teď se jakoby otázka je proč. Je jedna věc je, že nikdy nevíš, kdy. Celý díl si můžete pustit na herohero.co/studio N a dostupný je taky všem předplatitelům a předplatitelkám klubu Deníku N. Moc všem děkujeme za podporu. Dobrý den.
Donald Trump to se spojenci během svého prvního období hlavně rozházel, a to včetně Kanady. Není to tak, že demokraté prostě nepochopili, že lidi řeší otázku živobytí, že, jak se říkala, řeší snižující se kvalitu života kvůli inflaci, a že ta vzletná slova o demokracii, která byla slyšet hodně často v kampani Kamaly Harris, prostě nejsou něco, co by je v téhle situaci trápilo? Ať jsou zprávy z domova i ze světa jakékoliv, v cukrárně Myšák si vždycky spravíte chuť. A co na Vánoce plánuje šéf cukrář Lukáš Pol? Máme tu dobrou zprávu pro všechny, koho nebaví péct na Vánoce. U Myšáka vás vybavíme hotovým cukrovým nebo těstem, které si doma s dětmi upečete a dozdobíte. Vaječňák a Vánočku vám rádi přibalíme taky. Stavte se.